Tak nyní nás čeká první debata na téma vyhlídky české dramaturgie a tu povede jedna ze členek poroty Dorota Vašičková, které tímto předávám slovo. Den, děkuji, že jste dorazili i v těchto těžkých časech na první debatu festivalu Té oči. Jméno je Dorota Vašičková a máme tady dnes představitele současné české kinematografie. Zprava Jaroslav Sedláček, dramaturg České televize Filmového centra. Pak tady máme snad, ani nemusím představovat, pravděpodobně nejznámějšího českého scénaristu současnosti, Petra Jarchovského. A Miladu Těšitelovou, co mě říct, já jsem si našla jednu takovou pikantní věc, a to, že Milada Těšitelová je autorka komiksu Mor, což zmiňuji, že je to hodně tematický, ale jinak bych ještě řekla, že Milada Těšitelová je absolventkou dramaturgického inkubátoru Fénix, který zaštiťoval trénink nové generace českých dramaturgů. To naše studentka, nebo absolventka naší katedry. Tak vy máte asi všichni nějaký background na FAMU? Já ne. Ne? Tak, na úvod. Označení dramaturg pod sebou skrývá spoustu typů filmových profesí, jako je kreativní producent, script editor, televizní dramaturg a jiný. Ne všechny jsou čistě spojené s vývojem scénáře a myslím, že jako úvodní otázka, která by vás mohla uvést, je, jak vy chápete pozici dramaturga? Je to taková ta pozice, o které se hodně mluví a nikdo ji nikdy neviděl, nebo co pro vás v běžné praxi dramaturg vlastně znamená? Od pana Sedláčka. Co pro mě dramaturg znamená? Já se dramaturgii nějakých posledních pár let živím, ale v této souvislosti mi naskočila historka z Univerzity Palackého v Olomouci, kde si mě pozvali na nějakou debatu a mám dojem, že to byl nějaký už studenti třetího ročníku, tak na začátku té debaty jsem se těch studentů filmové vědy zeptal, jak vnímají dramaturga, nebo co dělá dramaturka, vlastně nikdo z těch přítomných studentů to na to nedokázal odpovědět ve třetím ročníku. Tak mě to zarazilo. No. Dramaturg je něco, co těžko třeba Angličanům jako vysvětlujete, nebo Američanům, co je to za pozici, protože to oni absolutně vůbec neznají. A pro mě je dramaturg člověk, který tomu autorovi pomůže, nezištně dá vlastně všechny svoje síly, zkušenosti, vědomosti, aby ten autor se dostal do svého cíle, aniž by se on mu do toho autorsky vlamoval, nebo nějakým způsobem měnil cíl jeho plavby, nebo jak si mu to znárodňoval. To je pro mě dramaturg. No, já navážu, já souhlasím s tím úvodním vaším tomhle charakteristikám, že se pod tím chápe spousta různých věcí a v různých pozicích u toho filmu nebo televizní tvorby. Ale ten nejdůležitější, asi o který tady jde, je vlastně profese, která v sobě nese hlubokou praktickou a teoretickou znalost a obeznámenost s výstavbou dramatického díla. Což v sobě nese i tu schopnost potom komunikace s různými autory, různých žánrových a zaměření a poety. To znamená, že ten dramaturg se třeba musí vyznat v žánry, v tom, co je jim vlastní, to je ta teoretická část třeba, ale hlavně je to někdo, kdo by asi měl mít praktickou osobní zkušenost prostě s výstavbou toho dramatického díla. Což je problém, protože to je záležitost zkušenosti. Jo? Nevylučuju, že někdo, kdo nikdy nenapsal scénář sám, by nebyl dobrým analytikem nebo rádcem pro tvůrce. Ale je to dlouhá cesta k tomu, aby se stal opravdu relevantním rádcem, který skutečně může pomoct. A aby tomu autorovi, jak tady bylo řečeno Jardou. A abych sám ze svou zkušeností, tak nejdůležitější dramaturgický rady, který se nám kdy dostalo v průběhu naší profesní dráhy, bylo od lidí, kteří byli paradoxně třeba z jiných profesí, ale zkušenější než my. Bylo to od herců, třeba, který byli, prostě když jsme byli kluci, kterým bylo 25 a bylo 50,
udělali těch filmů spoustu ze spoustou tvůrců a okamžitě vyhmátli neurologické body problému toho scénáře. Řekli to slovy neučesanými třeba, ale nějak neškolenými, jakože byste to mohli vydávat jako nějaký jako esej, to ne, ale bylo to úplně přesný. Nebo jiní režiséři, jo, kteří si to přečetli a dokázali k tomu říct nějaký dotazy, vznít nějaký dotazy nějaký. A tohle to jenom stvrzuje, nebo architekt Zbyněk Hloch, jo, přečet si prostě scénář a úplně rozmetal všechny mý popisy interiéru dobových a tohle. Jo. Jako byste se zbláznil, že člověk se tam zhroutí a tohle, ale pak se zamyslí, říká, no jo, víte, má pravdu, tohle bylo o 5 let dřív, tohle bylo o 5 let později, co? Musí se člověk na tyhle ty věci dávat pozor a tak při tom psaní. Takže toto je opravdu účinná dramaturgie, která pomůže. Posudek od kritika může nějak pomoct, jo? Ale určitě ne při tom, když jsme úzkých jako autoři při tvorbě toho materiálu. Tak já nevím, jestli to bylo je to volně. Já to nevím, proč to tak je. Ale já mám jenom jako pocit, že lidi, nebo že lidi hodně jako zapomněli, jak se ty příběhy vlastně správně vyprávějí. A to pro ten žánrový film je vlastně základ, aby to bylo jako zábavný. A myslím, že lidi si bývají zábavný, když je dobrý příběh. A já mám pocit, že tady nějak jako někam zapadla ta schopnost vyprávět ten příběh a teď ji jako hledáme. A já třeba to vnímám jako jeden z důvodů, proč je tady ten dramaturgický inkubátor, protože tam podle mě tam jsem vnímala snahu tohle nějak jako najít. A já si myslím, že dobrý příběh nepatří jenom k žánrovému filmu, ale k jakýmukoliv dobrému filmu i uměleckému filmu. Asi do nějaký míry. U žánrových věcí je daleko víc, prostě se opíráte o profesní dovednosti. Prostě to musí být řemeslo, který je zvládnutý. Když děláte nějaký experiment, opravdu zajímavý, třeba napadnutý, imaginativní, experimentálnější, tak se o to tolik opírat nemusíte. Může prostě zvítězit umělecký gesto. Jo. A tato profesní vybavenost prostě klade určitý nároky na to vzdělání se v tom a tam vidím já nějaký deficit. Jo. Další je samozřejmě tradice. Prostě jsou země a teritoria, které mají obrovskou tradici, jo, já nevím, třeba stand-up komedy, no, tak jo. Takže prostě tenhle způsob třeba konverzační komedii tohoto typu bude v tom anglosaském světě asi, jo, bude Ellen tak začíná, ale já nevím, co prostě, jo, tak to je z toho furt cítit, že ty dialogy jsou, tohle opírají a tak. Takže to je další věc. A potom si myslím, že vždycky se říkalo, tady se uměla přece, já nevím, komedie, parodie různé moderní pohádky, Arabella a něco. Ale napomíná se, že to umřelo s autorem. A ten autor byl prostě jeden, maximálně třeba v té době dva, já nevím, jo, prostě autor pana Tau, to byl, já nevím, Polák, nebo kdo to psal, Ota Hoffman. A vedle toho prostě Macourek. Jo, to není jako, že tady všichni Češi jsme byli úplně perfektní, jako vypravěči těchto pohádek, to byl tady prostě malý genius, malá Rowlingová tam tady vyrostla a psala dítko na koštěti, jo. A jo, takže to je další věc. A potom je to nějaký požadavek teda prostě těch komerčních nebo nějakých médií prostě o určitou žánrovou tvorbu. A ta se ukázala, že realizačně je jaksi tady zdaleka nejmožnějším žánrem kriminální prostě detektivka nebo kriminální žánr, těžko prostě velký, když je to populární žánr, nějaký fantasy za těchto rozpočtových podmínek a tady a to těžko bude to médium objednávat, že jo? Takže to i tenhle ten aspekt v tom hraje roli. Prostě ta detektivka se tady dá realizovat. Když navážu, já když jsem dělal kriminálku a dělal ty série, tak když děláte první detektivku, tak se to víte, nějaký věci víte. Ale když jsme dělali třetí, čtvrtou řadu, tak už velmi přesně víte vlastně, co, kde, jak vám má fungovat, co nemá fungovat, jak se máte jistit pro chvíli, když je třeba složitější případ, že ten režisér na place to nestihne v rámci natáčecích dnů, nebo prostě to nemusí jako úplně do sebe zapadnout, takže se může divák ztratit, že tam máte mít připravenou nějakou poradu, kde si ty kriminalisti řeknou vlastně,
aktuální stav, aby jsme nestratili diváka. Vlastně se to naučíte za tu dobu, vlastně velmi přesně víte a trvá vám to jako desetinu toho času, než když jste dělali tu první. Ale co jsem chtěl říct, že to, že se nedaří žánrovému filmu, to je, když se podíváte na 60. let, a 60. let nejsou jenom nová vlna. Jo? Ano, byly tady Menclové, Chytilové, Šormové, já nevím, Kadar, Klos, ale byla tady Starci na chmelu, Ikárie, XB1, byly tady skvělé detektivky od Schulhoffa. Jako, to byl i rozvoj obrovský žánrovýho filmu. A je paradoxní, že točili první sci-fi na nejlepší, točili první muzikál a je do dneška nejlepší. Jako. To je i obecné kondici té kinematografie. Není to úplně, já bych to úplně jako neodděloval. Já jsem v televizi, pokouším se dělat i žánry, který tady nikdo nedělal. A byť si občas nabijeme hubu, tak si říkám, že je to potřeba jenom už proto, aby jsme si to zkusili, aby jsme si to osáli. A třeba když už ne já, tak třeba ten autor nebo další nebo režisér se k tomu někdy jako vrátí. A myslím si, že ta žánrová pestrost jako je důležitá, ale co je další podstatný důvod toho, jestli to chce ten producent. Jestli producent je přesvědčený, že když udělá sci-fi za nevím kolik milionů, jestli mu na to přijdou diváci, jestli to prodá do ciziny, jestli se mu ty investice vrátí, jestli vůbec, jestli to nejdřív zafinancuje, jestli to poskládá a jestli nějakým způsobem mu to splní to očekávání, se kterým do toho jde. Když se povedla, nikdo nechtěl dělat, já nevím, teenagerskou komedii, povedli se snowboardiáci a najednou všichni to zkoušeli, najednou byl boom, já nevím, 10 let, 7 let zhruba, když všichni dělali teenagerské komedie, protože se to osvědčilo. Najednou se ukázal model, který ekonomicky funguje divácky, tak spousta lidí do toho naskákal, do toho rybníka. Jako. Kdyby teď někomu se povedla, já nevím, road movie, no nevím, to zrovna, tak věřím, že další budou zkoušet road movie. Když natočil Svěrák jízdu a to zafungovalo, tak zase byly nějaký další 21 a zase se nepovede ty filmy už. Jo. Ale když někdo něco vyzkouší a funguje to, tak zase získá nějaké další následovníky a další jako odva. A já bych doplnil jednu podstatnou věc. Vlastně za posledních pár let se strašně změnilo, jak to nazvat, no, paradigma z toho té profese. Jo. Prostě je to odvážný termín, omlouvám se, tady zvlášť na této půdě. Na této půdě je to jo. Perfektní termín. Ale abych si nenaběh. Ale asi mi, já chci říct toto. Prostě dnešní divák, který se zajímá o filmy a to, takhle klikne a vy jako tady tvůrci konkurujete v jednu chvíli. Prostě True Detectives, nějaký, vzpomeňte si nějaký, Stranger Things, jo. Vynikajícím dokumentům na Netflixu, vyprávěným jak thriller, že neodejdete ráno ve tři na to koukám, Keepers, prostě tohle. Dramata soudní. A to je pro vaši generaci, která už je gramotná v angličtině, moje dcery už prostě vůbec nepotřebují titulky, prostě jezdějí v tom po celém světě. Teď tady premiéra tohohle filmu, všechno vidějí teď hned. A to je úplně jiná situace, než takový to, my tady pod poklopem, pod deklem, že jo, za bolševika, si uděláme naší detektivku. A budeme za to ceněni, že to taky umíme. Jo? To je přece úplně jinak dneska. Takže jako tohle to vůbec ustát, tohle tu konkurenci, je řádově jiný úkol, než byl. Jo? A někdy mě mrzí, že vlastně tohle si jakoby lidi kriticky neuvědomujou, čemu čelíme a že vlastně my potřebujeme trošku vypodpořit, jo. Jako trošku podepřít, ne hladit po srsti, ale podepřít. Když vyjedu ven do Polska, do Maďarska, tak je překvapivý, jak oni třeba reflektují naše filmy, myslím jako obecně český, s jakou obrovskou otevřeností, jako potřebný koření nějakého evropského tyglíku. Poláci prostě dělají ten typ jako třeba černých nebo humorných hořkých komedií, protože my umíme ty trýzně a my potřebujeme ale slyšet i tohle a vidět tohle. No. A že vlastně to tady člověk někdy postrádá takovou jakoby podporu. Jo. Že ta snaha vůbec čelit tomuhle to náporu té konkurence za něco stojí. To myslím, že je taky obecně velký problém současného českého filmu, že ta současná česká filmová kritika do značné míry stojí na opačném břehu. Že si neuvědomuje, že kritika je součástí kinematografie, že to není něco, co stojí na druhé straně. Já teda kritiku, byť jsem se tím dlouhá léta nějakým způsobem živil, ze začátku jsem to nějak jako se snažil pozorovat nebo sledovat a víc jsem to prožíval. Dneska už nějak docházím spíš opačnému extrému, ale třeba teďko Krajina ve stínu, tak mě nejzajímavější reflexe na ten film přišla od
BFI od Britského filmového institutu. Článek Britského filmového institutu, tam byl nejzajímavější rozbor krajiny ve stínu pro mě. Jako, je to smutný, že jako tohle udělá Angličan, nějaký asi teda Angličan, kterého jsem nekontroloval. A předpokládám, že to byl Angličan, protože to tam dával do nějakých souvislostí s britskýma těma dějinama a Chamberlainem, jak se vracel z Míchova a tak dál. Co to znamenalo pro Anglii a co to mohlo znamenat jinde. A od toho historického exkurzu jde do toho filmu a snaží se ne kritizovat slepě, co já bych udělal takhle, ale pochopit, proč ten autor to stavil takhle, co tím asi sledoval, co se mu povedlo, co se mu možná jako nepovedlo, nebo čeho dosáhl, aniž by tušil. Jako. A je to taková jako empatická, a ne jako přátelská, jako, ale vhled tam je. Vhled prostě, snaha o pochopení a o analýzu a o nějaký další posun z toho, co on jako z té analýzy je. A to myslím, že je velký problém současného českého filmu. Je to zase historicky daný, že v těch 90. letech, proč ty dramaturgové zmizely? Protože nebyly peníze. Sice tady v 90. předtím vznikl státní fond kinematografie pro podporu a rozvoj státní fond České republiky pro podporu a rozvoj české kinematografie. Tam nebylo ani tolik peněz, kolik tam bylo těch slov. Jo. A český film v 90. letech byl silně podfinancovaný. Ještě než přišla elektronizace a tady ty všechny digitalizace, když se ten natáčení zlevnilo, surovina a všechno, byl film strašně drahá záležitost, vzniklo strašně málo filmů. A když už nějaký film byl, tak ty kritici měli tendenci ho jako podpořit, jako pomoct mu. Pak přišla ta generace Kamilů, Filů, kteří řekli, takhle nikam nepůjdeme, takhle se nikam nedostaneme, my nemusíme být na ně přísní, my je musíme bičovat, protože jedině tak to z nich dostane. Takže se to stalo teď jako do opačného extrému, že každý film, který ještě ho nikdo neviděl, je tak blbej, že na něj vůbec nechoďte. Já jsem jenom chtěla dát jako prostor reakci pro budoucích filmových kritiků. Ne? A vy o tom pak napíšou na časofadu, nebojte. To se právě bojíme. Pardon. No, už jsem zapomněl, co jsem dělal. A vy teda říkáte, že by měly být, jako že kritika by měla být schovývavější k těm filmům? To vůbec ne. To není otázka vůbec schovývavosti, ale opravdu třeba určitýho, jakože vlastně je to jedna strana, nebo dvě strany téže mince, že to vlastně spolu souvisí. Já někdy mám pocit, ne když čtu kritiku na své věci, kde samozřejmě člověk nesoudne, jo. Samozřejmě dotejkavej a něco. Ale když čtu třeba reflexe, filmu o práci svých kolegů, jo? Kde je člověk jako dokonce čtu o konkurentovi, že? Tak bych mu mohl přát, že mu to někdo natřel nebo tak, a když takový nejsem, ale že vlastně to tam člověk, ano, že tam člověk vidí, jako kdyby těm, co to reflektují, nešlo o to, aby to bylo lepší, aby to uspělo, že se skoro jako škodlivě nevím, jak tady banda hovat, se to něco snaží za prachy a ještě to vůbec neumí. Zatímco tamhle vznikne něco, jo, a teď se oslaví nějaký fenomén třeba, který teďka kraluje HBO nebo něčemu takovým. Jo, že tam nesedím tu synergii, jo, která samozřejmě nemůže být o tom, že si plácáme po ramenu, protože prostě kritika je o to, že by si kritizoval. Že? A zase, když jste mluvili o těch filmech jako Kadár, Klos, tak ty by obstály jako podle mě jako v konkurenci HBO a všech těchto těch věcí, které tady jsou. A já si myslím, jako, že jako tohle pro mě je taky otázka, proč tady nemáme něco, co si tam může za nás, aspoň jednu věc, jako zase tak malý nejsme, proč jedna věc tam nemůže být? Proč tam není? Kde? No, nikde. Já nevím, já ji taky nevidím, jako vlastně, že já cítím trochu tu únavu za sebe tím, kdy přijde už něco, co stojí za to, aby jako tato gesto, nebo ta věc, která jako obstojí na tom Netflixu v tom smetišti těch všech věcí, co tam jsou, že dřív se to jako dělo a teď se to jako dlouho nestalo. Já se teda občas juknu, jaký tam jsou český filmy. No, jsou to teďka všechny. Teďka už to tam vyskákalo, že jo? A jakože oni tam jsou, pak je otázka, jestli mají, pak je matoucí to, že vlastně ty žebříčky, které tam jsou za Českou republiku, no, vlastně. V Americe se na to nikdo nekouká a tak dále, takže, to je, takže oni tam jsou a to je prostě jenom nástěnka, tam se to věší, že jo? Já jsem myslela spíš jakoby pro ty český diváky, který, jako nemyslím si, jako Kadár, Klos by možná někoho v Americe stejně nezajímal, jako, ale my, kdyby se nám tam, no tak to možná, kdyby se o tom nějak dozvěděli, já nevím,
ale spíš pro toho českého diváka, kdo tam projíždí ten Netflix a pak se podívá tady na ten film a řekne si, to, tak to je úplně stejně dobrý, jako ještě lepší než to, co jsem viděl tady, co vzniklo v Americe. Jako spíš o tomhle pocitu jsem, jako to já bych úplně teda nepodceňoval, že nás nikdo nesleduje. Pamatuju si, kdysi dávno jsem dělal nějaké povídání s panem Ondříčkem a byla tam nějaká formulace a při autorizaci on říkal, že by to chtěl upravit, že až to bude číst ten dotyčný nějaký slavný kameraman, že by se mohl urazit po ránku. Nezlobte se, při všichni, kdo by tady čet jako v Americe český pátek. Pra, ne, nemyslete si, oni tam mají jako svý zdroje, rešerše a to se to k ním dostane. Jako. Jenom když se podívám, nic neříkám o kvalitě těch filmů současných, ale Důvěrný nepřítel, film Karla Janáka z sci-fi, která je podle celý jedné epizody Simpsonu, jako, ale okopírovali to Američani včetně plagátu, natočili to znova. Jo. Jak se o tom kdo dozvěděl? Teorie Tigra vznikla velmi mimořádně úspěšný remake v Holandsku. Ženy v běhu už mají asi 3 nebo 4 remakey po celé Evropě, chystá se ruská ukrajinská verze. Jako. Takže vlastně nemyslíme si, že nás nikdo nesleduje. Já jako říkám, neříkám nic o těch kvalitách, ale jako, že nás jako nikdo nesleduje, nebo že se nás nikdo nevšimne. Mi to přijde docela jako zajímavé. Ale teď tohle jsme budou těch komerčních tomů, ale pak jsou i, pardon, jako věci, je prostě Helena Třištíková prostě slaví veliký úspěch na evropských festivalech. Jo, prostě to známe, to známá osobnost. Jako kdybyste se podívali, že některé ty filmy prostě na těch festivalech uspějou. Jsou na Berlinále prostě, jo, a tak dále, ne třeba jako nedostanou ty hlavní, ale jako víš se o těch tvůrcích, jo. Jenom, že si tady o tom třeba pak nenařeš. Jo. Tady to nejdřív, nejdřív to tady někdo počůrá a tím to skončí, pak třeba na půl roku to dostane někde nějakou cenu a já koukám, jestli to někde někdo zohlední. Jestli to někde řekne pozor tady, ne, o tom se mlčí. Jo. Takže, to je hodně zajímavý. Takže to je fenomen. Takže třeba když byla učitelka ve Varech, kde dostala Maurery prostě cenu, tak když jsem o tom četl jakoby reportáž dvoustránkovou Respektu, jo, velkou, tak tam bylo Hřebejková učitelka nikoho nepřekvapila. Jenom jedna věta. A ona dostala cenu. Ale, jo, tak nás překvapilo, že jsme dostali cenu. No. A pak ten film, pak to odzývali, vůbec o tom nebyla ani to, tady žádná ta. No a pak to je náš zdaleka nejúspěšnější film v prodejích po celém světě. Koupilo to dánský distributor a prodal to absolutně, běželo to v ohňový zemi, běželo to v Číně, v kinech a ve Francii a ohňová země, všude, prostě v každý úplně koutě světa ten film běžel. Já jsem vůbec nechápal, co se děje. A tady o tom nikdo ani nepíkl. Byl to náš jediný dabovaný film ve Francii, jediný dabovaný film v kinech ve Španělsku. Prostě tohle. A nikdo to ani nezohlední, neřekne, no tak, sice to je sračka, ale hal to koupil celý svět, nebo něco takového. Takže o tuhle tu aspoň reflexi nějakou, že se něco děje. A pak vy můžete říct, teď oni nám o nás vůbec nic nevěděj. Oni věděj. No. Jenom my to nevíme, že oni věděj. A když se s někým potkáte, tak většinou jako mají nějaký přehled, než by měli věděli o české kinematografii úplně všechno, ale vždycky nějakou zkušenost v poslední doby mají, ne, vždycky je to samozřejmě dobrá. A co já mám tu zkušenost a co, čím si myslím, že ta slovenská kinematografie je na tom dneska líp než ta česká, že se dokážou věnovat současným problémům a že se dokážou vlastně nějakým způsobem jako Poláci být svědomí té společnosti aktuální. My tady máme na jedné straně, já tomu říkám, ty poprcávací komedie, co vznikají neustále, ženská na vrcholu, ženská pomsta, chlap na střídačku, prostě všichni chlapy ženský, to je takové to, co teď nějakým způsobem funguje, že ten producent to dokáže zafinancovat a nějak se mu ty peníze vrátí. A pak tedy děláme většinou ty pohledy do historie, kde to bílý děláme bělejší a to černý černější, protože máme už ten pohodlný odstup toho, jak to dopadne. Ale aby jsme se věnovali nějakým současným problémům, to myslím, že když se budeme bavit o tom, co dělá dramaturg, jestli má i vybírat nějaké látky, případně kreativní producent, kdo to má dělat, tak já to úplně nedělám, nebo dělám to výjimečně, třeba Šarlatána jsem si vymyslel tady ty věci, ale když se objeví nějaká látka ze současnosti, tak já po ní šahám a chci jim pomoct, protože si myslím já, že je to strašně potřeba.
Já to trošku zkusím zase vrátit k té dramaturgii. A jedním z výstupů té zmiňované zprávy z roku 2015 bylo, že je tady velký tlak na to, aby projekty, které jsou ve vývoji, se velice rychle dostaly do výroby. Někdy i na úkor toho, že vlastně ty scénáře nejsou dovyvinutý. A vlastně potom se někdy na plátno dostane i něco, co vlastně potom konkurenti říkají, to tam vlastně jako vůbec nikdy skončit nemělo. Tak jakou vy s tím máte vlastně zkušenost, respektive kolik třeba projektů si odhadnete říct, že jste nechali tak jako usnout a už se k ním nikdy nevrátili? Hlavně možná. To je na mě? No, tam a tam, na oba. Ještě než začal, než se nastartoval ten fond. Já nevím, jestli jako o dramaturgii nebo o scenáristy, nebo jako v jakém smyslu myslíte usnout. Jako v tom smyslu, že prostě byly v nějaký fázi vývoje a prostě se řekli, tak s tím možným už prostě nikdy nic. To by byla asi dobrá otázka na producenty. Jo, to spíš. A ne na mě, nebo pokud se ptáte mě jako scenáristy, jako co, tak jsou nějaký věci, který člověk rozepsal a zjistil, že mu došly nápady, nebo myslím, že to nedotáhne, nebo že to je blbý, nebo tak pár takových věcí bylo. A měl jsem to štěstí, že od studentských let jsem měl prostě souputníky, jenom jednoho, který prostě dokázali ty látky společně někam protlačit. Jo. A vlastně to je taky strašně důležitý, že vlastně tu štafetu předáváte, že tam, kde vy už zemdlíte, tak ten režisér sebere, no, ten producent, který s váma to a ta tlačí to dál, že to, a nenechá to padnout, protože jsem přesvědčen o tom, že spousta je velmi dobrých látek od dobrých scenaristů, který nenašli takovýho člověka, prostě skončilo nerealizovaný, jo. No a poslední bon mot, jenom, no, ale ten pravdivý je v tom, že u mě všechny věci, které jsem si já vymyslel, nebo s Řebejkem nebo Stránem, nebo to už já vymyslel, jo, tak ty vlastně našli realizaci. A bylo to, měli spoustu verzí, bylo to velmi klopotný, někdy to trvá leta, než to vznikne, jo. Ale prostě, zatímco producentský projekty, to znamená, když za mnou přišel producent, říkal, tady mám třeba knihu Anglického krále, nebo já nevím, z Babilce, nebo něco, napiš to pro mě, tady máš prostě první část honoráře jako objednávku, tak většinou nevznikly. Ale ne proto, že bych to třeba se nepokusil napsat, ale prostě nevznikl. Prostě bylo to, jak bych to řekl, byl to projekt, byl to produkt. Zatímco když jste zatím vy a je to vaše ambice, tak jdete navzdory všemu a všem překážkám, prostě se to snažíte dotlačit do konce. Tam to je úkol toho producenta, aby to dotlačil do konce. Než byl znovu nastartovaný fond, strukturálně, finančně saturovaný a tak dál, tak jsme udělali nějakou v televizi výzvu, nějakou poptávku po tom, že bychom chtěli filmy tady těch žánrů, určitých žánrů, a dostali jsme během 2 měsíců, takže to nebylo něco, co by někdo mohl psát, ale spíš někdo, co má po ruce nebo v nějaké fázi vývoje, tuším nějakých 60 látek jsme dostali. A z těch 60 látek vlastně mám dojem, jestli se realizovala 1, 2, tak je to vlastně hodně. Ale je to statistika, která nemusí vypovídat jako. Je to jenom jedna zkušenost konkrétní, říkám, že tam jako moc neměli času na nějaký vývoj, spíš jako tohle my poptáváme, tyhle žány bychom chtěli, dejte nám, co jako máte, ať už ve formě nějakého námětu, synopse, pokud už máte scénář, samozřejmě tím líp, bylo to nějakých tuším 60 látek a nějaký 5-6 jsme se snažili vyvíjet dál, a opravdu, myslím, jestli se realizovali 1 nebo 2, tak je to hodně. Víte, jak to tady chodí, prostě normálně přijde producent, který je Eva, asi tak stejně movité jako vy, možná míň ještě, jo, a ve flanelce a v džínách, a vy za ním přijdete, máte tu látku, nápad, a on říká, musíš mě dát první verzi scénáře, jo, jinak já nevím, co to jsi napsal, no tak já napíšu bianko, bez peněz, jo, první verzi scénáře, všechen duchovní potenciál do toho vkládám, riziko jak prase, píšu to rok, on to veme a řekne, hele, a já říkám, prosím tě, já potřebuji aspoň na chleba, na pivo. On říká, počkej, já to dám k fondu, jo, třeba se to okotí, jo, tak to tam dám a u fondu mi řeknou, no, ještě napište druhou verzi, jo, protože my ještě nevíme. Takže já jdu a zase píšu druhou verzi pro toho samého producenta, který mi ještě nedal ani korunu. A pak to jde znovu k fondu a oni říkou, no, to je zajímavý. Daj mu první 1 000 000 na vývoj, já už jsem napsal druhou verzi zadarmo,
Jo? A on mi z toho řekne, člověče, tak tady ti dám zálohu 50 tisíc a zbytek toho honoráře bude až prostě ve smlouvě, až se to připravovat bude, pak jak se to roztočí, pak se to dotočí, pak další část honoráře bude, až to půjde do kin, jo, a pak ještě možná nějaká, jestli to něco vydělá. A z toho je celý můj honorář, trvá to 3 roky, tenhle ten proces, jo, a ten producent z mýho pohledu nes nulový riziko. Jediný, co umí, matematiku, na rozdíl ode mě, jo, umí počítat, jo, to zná, a to je všechno. Málo kdy se mi stane, že by tam byl někdo, kdo mě na začátku trošku vyvatoval, že tady rok piš, tady máš zálohu a máš prostě nějakou tu. To se mi tady nikdy s ničím prakticky nestalo. To je teda pro mě strašná zpráva, že to říkáte zrovna vy, že to je teda... A to byli kamarádi, to byli blízky, to byli mý kámoši, ty producenti, jo, který mě aspoň neokradli. Který to, co teda jako nakonec dostali od těch fondů a od těch sponzorů, pak se znali, tak vlastně nakonec to skončilo prostě část toho honoráře u nich. Ještě jsme tady, jak jsme tady jmenovali jenom ty tři scenáristy, kteří si tím živí, tak jsme zapomněli na jedno, na Štěpána Holíka, který je teda nastupující generace, který se taky živí psaním a mám den, že ten se živí jenom psaním teda, že ten nic žádnou vedlejší aktivitu. A je vystudovaný filmovědec, je takový. Naděje pro všechny tady. Historik, dobrý, no. A tím, že vlastně začíná s tím Hořícím keřem, který natočila Agnieszka Holland, a který se tak extrémně povedl, tak si udělal dobrý jméno na začátku. Takže ještě já nevím, kolik mu je dneska 30 něco, lehce přes, tak dokáže zatím jako tímhle systémem jet, že dokáže, a vím od něj, protože jsme docela v úzkém kontaktu, že vyvíjel řadu látek, nebo nebyl schopen to dopsat, ale dostal za to přesto dobře zaplaceno, že mohl žít a mohl z toho živit svoji ženu a svoje dítě. Takže jsou i příklady, že dostane někdo jako ale já se peníze za něco, co se nerealizuje? Ale já bych si teda myslela, že v tomhle případě to byla jako asertivita toho scenáristy a schopnosti to nějakým způsobem jako dobře ošéfovat. Nemyslím si, že teda, nebo nevím, jako nechci, nevím vůbec nepozadí té situace, ale přišlo by mi hodně teda pozitivní zpráva, kdyby to byla iniciativa toho producenta, kdo by mu tohle umožnil. Ale já jakoby mám s tím stejnou zkušenost jako vy, což právě jsem teda myslela, že některý jiný lidi to mají líp, ale je to, jako to je hrozný problém, protože tam je, to je zase ta stejná věc, protože tam je potřeba ten čas na to, a jako je, do čeho jako toho můžu dávat čas, když za to nemám zaplaceno, když normální lidi jsou placený za svůj čas, když dělají jakoukoliv jinou práci. A to je hrozně jako limitující, protože já si pořád myslím, že scenaristika i dramaturgie je jakoby hrozně intenzivní práce, kde je spousta jako slepých uliček, které se musí vyzkoušet, aby se došlo k tomu dobrému výsledku. Ale jak má člověk ty slepé uličky zkoumat, když nemá ani jako šanci, že dostane za 2 roky práce 50 tisíc, to je úplně jako absurdní. No, tak takhle pozitivně teďka uprozím otázky do publika. Ne? Povstanou z vás noví hulíci? Má tady někdo ambici? No, spíš ti Filové. Já právě chci posadit tu hulíkovskou ambici mezi vámi, než tu Filovskou. To znamená, je tady někdo, kdo bych třeba chtěl psát jako scénáře? Bude jenom kritizovat, jo? Jo, no tak já vás chci povzbudit v tom, jo? Protože jestli v něčem tady cítím určitou rezervu a zároveň vidím, že ty, kteří nemají tu rezervu, tak mají úspěch, je vlastně ten fundament lidí, kteří jsou schopni dělat bohatý rešerše, jo? A vyznat se v tom a uspořádat si to a opravdu to podložit něčím. Jo? Což je třeba v té anglosaské profesní, ty úplná běžná ta standard. A nebo se spolupracuje třeba s velmi schopným žurnalistou, ten dramatik, ten autor, jo? A tak vznikají si zajímavé věci, na které koukáte, jak je to vyfutrovaný prostě tou realitou, jako, jak je to prostě, něco se to opírá. A tady vidím prostě Štěpána Holíka, který byl prostě, vystudoval vaši katedru, byl schopný dělat rešerše v archivech historických, že jel si potom Palachovi tu diplomku, ten scénář psal u mě, takže jsem toho byl jako ten Hořící keř začínal vás na katedře. Objevili jsme spolu, že teda se má jako vzdálit od Palacha a s
začít se zajímat o Burešovou, že to je tam ten klíč, jako ta klíčová figura. A tohle to ten Štěpán prostě byl tím, měl náskok před těma ostatníma lidma, kteří byli líní do těch archivů chodit, jo, maximálně Wikipedia a tohle. A najednou měl to též Miro Šifra, jo, Rédl, ta série, jestli jste viděli, pozoruhodná. To je taky, ten prostě šel za těma policajtama, šel i za tou druhou stranou, za těma bývalýma STBákama, udělal si bohatý rešerše, jo, chodil na policejní akademii do knihovny, jak se vedou výslechy a tak dále. A tohle to všechno zapracovalo a je to tam znát. Je tam znát prostě ten něco navíc, že to není popsaná blbější detektivka od někud, ale že to je prostě originál vyfutrovaný. Takže vy, který tu ambici máte, tak na tomhle tom to můžete stavět. Opravdu, že tuto zkušenost jako z toho vašeho studia jako umíte líp než lidi, co projdou FAMU třeba. Štěpán ještě napsal knížku Kinematografie zapomnění o Barandovu 70. let nebo po sovětské invazi, za kterou dostal Magnézi literu. Je to opravdu velmi poctivý, velmi pracovitý, velmi slušný klub, který ty věci jako dotahuje. Ale jste chtěli někdo z vás být dramaturg, abych ho zradil rovnou na začátku. Jestli říkal Petr, že ty scenáristi dostávají ty mzdy, jaký dostávají, tak dramaturgy na tom 10x, 100x hůř, jo, abyste si to uvědomili. A potom právě, když čtete ty recenze, když se něco nepovede, tak tam se dočtete, může za to dramaturg, že to neohlídal, to je ta klíčová osoba. A když se něco povede, tak je to zásluha režiséra, občas herců. Na scenáristu se zapomíná v 90% případů. A jakdy... Víš co, na scenáristu se nezapomíná, čistu mi každej. A scenáristu naopak, jestli se zjebou nás 4 doby, ale já si vždycky říkám OK, a četli ten scénář, jo. Teď si dělám trošku srandu, ale že vlastně jako příběhy vyprávět, přijímat a číst, to, tu máme zkušenost od malička, že jo? Takže tam ta scenaristika je tak jako na první, ta úloha je první na forhontě, že jo? Už méně se rozumí prostě nějakým jiným finesám, jiným složkám to, jak vzniká to filmové dílo, jo? Ale je pravda, že tím bych to zaklenul, že prostě tahle ta profese musí být, začít být uznávaná zevnitř ze strany producentů toho, že to vlastně ušetří velký prostředky a ušetří to třeba i zklamání na konci neúspěch, když já do toho dám to minimum na začátku. Jo. A je to velmi těžké to tam vracet. Jednou se to prostě někde ztratilo a teď to znova na stoli je zoufalý. Jo. Poslední věc k tomu. České televizi prostě zmizela možnost, aby jsme dostávali jako autoři provozováky. Respektive, když natočíme něco v televizi, napíšeme pro televizi, tak ty provozováky dostaneme. Ale jakmile spolupracujeme s externím producentem, jo, který nám třeba na začátku dá trošku větší honorář v televizi, tak už nikdy ty peníze nedostaneme. Takže ta poběží pelíšky miliardkrát. A já z toho nemám nic. Tak jenom si vemte, jaký, a všichni říkají, jak to tam zase běželo, tak jako ty můžeš být někdo padlaj, jo. A tohle to jsou věci, které si jako samozřejmě nevědí a taky nemůžu chodit po každý do těch novinářům říkat, ale to je, protože to je zkouhrání, že jo. Ale prostě to tak je. A je dobrý vědět, když se tím zabýváte do hloubky, třeba jako ty, kdo to reflektujou, nebo ty, kdo, jo, tak abyste znali i tyhle ty jako reály toho provozu a pak jako třeba správným způsobem na správných místech se těch věcí dotýkaly třeba i s velkou kritičností. Mm-hmm. Opět obracím otázka. Já bych se chtěla zeptat, jestli vidíte v tomhle možnost jako nějakých profesních organizací a třeba kolektivního vyjednávání, pokud jde o ty podmínky, na které scénáři vlastně přistupují i ve chvíli, kdy to teda není jejich jako první nebo druhý film, ale žádný zásátej. Jako proč vlastně se to pořád takhle děje a proč se prostě já vím, že tady existuje třeba asociace režisérů a scenáristů. Kde je třeba Štěpán Hulík a tohle. Ale jak říkám, jakmile se někde, jednou někde něco zruší, tak pak se to strašně blbě na stole zpátky. Protože vy vlastně jako najednou stojíte v opozici oproti mocným, ale kolegům. Mocným, myslím třeba producenti. Jo? A když já jsem se bavil se svým dlouholetým kamarádem, prostě včera jsme spolu seděli, Ondrou Trojaným, spolutvůrcem, kámošem, ale producentem, tak on říkal, to se prokoučilo v 90.
tehdy jste prostě nebyli schopni si tyhle ty jako scenáristi a dramaturgové jakoby obhájit tu pozici. Možná si jste na to ani neměli tehdy jako potenciál. A už se to nevrátí, protože v tu chvíli, proč já bych to dělal, když mě k tomu nic nenutí, abych ti dával něco dopředu, když stejně, pokud to chceš dělat, mě to nakonec doneseš, napíšeš to za darmo. A pryč to. Já bych jako, no, ale já jako by s tím mám vlastně jako velký problém, či dál tě větší, takže já jako tohle vlastně už, že my jsme měli jako hodně špatnou zkušenost s producentama a prostě teďka s producentkou, kterou máme na film, když jsme Mor, protože podle komiksu se píše i scénář, tak, nebo já ho píšu teda, on se nepíše sám. Bohužel. Ale tak já jakoby vlastně teďka hodně sil se snažím investovat do toho, abych byla jako obchodně a vůbec jako technicky, ekonomicky mnohem jako schopnější, než jsem byla. Protože já si myslím, že to je fakt nepostradatelný pro toho scenáristu, aby nějak jako se mu tohle neustále nedělo a nikdo ho neustále nevykořisťoval, protože tady přesně funguje to, ale když to máš rád, když to děláš pro sebe, děláme to, jsme rodina, jsme všichni hrozný kámoši, ale ten producent nedělá nic, podá žádost na fond, kterou si myslím, že by zvládl udělat jako každý, kdo má jako nějaký určitý IQ a jako čas na to se na to podívat, jak se to dělá a dostane pak všechny peníze do svý kapsy, to je přeci strašně jako nespravedlivý, takže my jakoby se snažíme s producentou, kterou teď máme, to udržet fakt na jako hodně přátelský úrovni a o všem se bavíme a my vyznáme třeba její slabiny a snažíme se to jako doplnit i trochu producentsky jí. A ona, a jako snažíme se nastolit jakoby mnohem rovnější vztah, aby to nebylo, že ona je právě ten boss nad náma, protože ona jakoby vlastně dělá spíš tu organizační práci v téhle chvíli, protože taky nemá samozřejmě peníze, protože nikdo nemá peníze, takže je to prostě hrozně, takže to se fakt jako snažíme, protože mně to přijde hrozně důležitý, aby ten scénář se byl trochu jako gramotnej vlastně v téhle věci a silnej a byl připravený na to, že oni se budou snažit využít, protože to je první věc, kterou každý v podstatě udělá. Jako v ale na věci. Začátku stojíte vždycky před tím, no. Já to hrozně chci. No, nikdo jiný to. Jiný to neví, že já tady něco mám. Proč by mě kurňa mělo zajímat tady nějaká učitelka na Slovensku? To jsou všichni mi říkali, to je neprodejný. Hmm. Jo, to nikomu už neznamená, už si s tím těž schovat. Jako fakt. Jako. Jo. A ty to táhneš prostě a otravuješ ty lidi a někdo na jednou z těch producentů říká, no tak dobře. Jo. Česká televize to nejdřív veme za rok, řekne mi, už to nechcem. Jo. Je to šílený vypětí. A pak to na Slovensku, takže já to celý přepíšu do slovenštiny. Jo, původně z českého. Jo. Tam mi někdo řekne, tak dobře, ale až když dostaneme grant, tak dostaneš první a já řeknu děkuju, no, protože už to dva roky jako, a je to špatně, ale jinak to jako nevidím zatím, že by to mělo vznikat jinak, nebo mohlo vznikat jinak. No, jo. Tak já třeba se fakt jako snažím v tomhle si jako stanovit teďka ty hranice, protože já jakoby nedokážu takhle jako pokračovat, protože já nedokážu, aby ty věci vznikaly, protože prostě jako taky se chci zařadit do skupiny lidí, co se živí psaním a jako nemyslím si, že se mi to povede, když budu jako se pořád přesně jako takhle tomu přizpůsobovat a to si myslím to samý i o té dramaturgii, teda jako podle mě dramaturgie je nějaká služba a pokud ji někdo chce, tak by za ní měl jako prostě zaplatit a to je jakoby úplně něco, o čem by se nemělo podle mě ani mluvit. To je jasně. Jako jasný. Souhlasím, naprosto, jenom prostě... To tady není to prostředí, jako tomu nepřeje. Jako opravdu oni řeknou, no tak to nebude, jo, tak mi řekněte, mám, jo, prostě to nebude. Chceš to jako dopředu třeba, ale ne, jako nebude. Nedají se teda, jako, já nevím, už ne, to nějak nějak tady tyhle ty vyjednávací schopnosti kultivovat? Myslím, že by to bylo super teda. Počkejte, já máte pocit, že já jsem nekultivovaný. Já nechci nic říkat, ale teďka popisujete jak 20 let prostě. No, ale žiju a všechny ty filmy vznikly, jo, prostě. A jako skoro se tím jako živím, jako jo. Takže to, já to neobhajuju, bylo by to ideální. Na západ od naší hranice je to nepředstavitelné, že by to takhle fungovalo. A jak se to nastolí zpátky, prostě je záležitost nějaký jakoby kulturní politiky, která prostě se prokoučila v 20. letech. A je strašně těžký nastolit dneska novej ten. Ale v tom možná ten inkubátor je dobrý, protože my jsme se vlastně setkali s jiným úplně přístupem jako v těchto těch praktických věcech, jak to funguje prostě na západě, že my jsme se sešli s těma lidmi, kteří si účtují ty velký prachy za ty posudky. A živě
živěj se tím a dělej to a jako o penězích tam jakoby nemusí mluvit, protože to je prostě jasný, to je úplně samozřejmý, protože je to práce a je to služba a chci jít k advokátu, chci jít právníka, tak mu zaplatím, to by nikdo ani se neodvážil, jako... Máš tady zajímavý případ, to jako... No, nemusíme ale... chodit na západ, stačí do Polska, jenom jako v Polsku jsou placený u divadla lidi, jako když to znáte s tím, jak jsou u nás, placený u divadla a v Polsku, a to samý v branži. Když jsem dělal s tou Agněškou toho šarlatána, tak ona jako... Nestačí divit, za co my jsme tady schopní žít, že ještě žijeme. Já nechci slyšet, co dostane hlavní osvětlovač. Chci vědět, co, jak je placený vrchní rekvizitář. To, jo. A kolik bude protože herec? To je řádově větší prachy, než má autor scénáře, anebo dokonce režisér. Jo? My už děláme, nechci vědět. A není cesta třeba tam nastavit dialog skrze instituci, jako je právě třeba FAMU, mezi třeba, jakože by se tam vedl dialog s katedrou produkce a tak dále, jakože nějak institucionálně... Až dostudujete, myslete na scénář, jestli ale já to já jsem velmi dobrým dialogu s katedrou produkce. Karla Stojáková je bezvadná a prostě tohle. Ale neumím si představit, že by říkal, Karlo, příště musíš promluvit v České televizi se všema, aby mě jako ke mně neplatili provozováky, protože to je nespravedlivý. Všichni vám řeknou, že to je nespravedlivý. No. Ale vlastně ten tlak pak musí být nějakou institucionální jako formou, jo, kdyby to dokážu jako odbory nějaký naše, kde se semknou, protože třeba jiný profese takhle jako v takové pozici nejsou to filmu, jo? Kameramani nebo já nevím, jo? Prostě týká se to těch autorů, jo? A šetří se, anebo řeší se na nesprávném místě, když se tady bavíme obecně o kvalitě té tvorby, jo? Bez dobrýho scénáře, pokud nejde o nějaký šílený experiment, nevznikne jako dobrý film. No, já to hrozně nerada. Pohláním ještě paní Těštovou, nechám problém. Aha, no já jsem jenom chtěla říct, že si myslím, že jako tam musí být nějaký problém, jakoby na, nevím, jestli na katedře produkce, ale mezi producentama, protože si myslím, že oni už přicházejí do toho dialogu se scenáristou i s dramaturgem hrozně jako nepoučený často a myslejí si přesně, že si u kafe řekneme něco a předpokládají to, a jako je tam jako implicit častokrát. Ne, neříkám, že všichni, myslím, že se to trochu zlepšuje, ale jako je to tak nastavený, že vlastně vždycky ten argument od producenta je, když ty to děláš prostě proto, že máš tu látku rád. A tohle jako zabije všechno, protože co mu na to řeknete, no jako jo, ale jako mám taky rodinu, musím to tady vůbec jako říkat. Je to hrozně jako nepříjemný a absurdní, že se člověk do takové situace dostane, kdy vlastně on je na začátku toho všeho a ale ta produkce, ten producent prostě málo kdy se stane, že řekne jasně, domluvme si podmínky a bude, my, nebo máme takovýhle rozpočet. Stává se to někdy u nějakých jako komerčních projektů, aspoň mě, ale u těch projektů, který dělám jako za sebe, tak tam je vždycky tohle. Prostě je to můj projekt, já můžu být ráda, že vůbec on podal přihlášku na fondsky. No jo, je to tak. No. Tak jo, já vám děkuju všem. Všechny vám ukázali ještě dneska někde na baru, takže se jich pak můžete doptat.